jsem úplně sám cestou na koncert do osady Zlatý Zbuch. Tam jsou Budějice pode mnou, jsem tady na nějakým lomem. Tady musím jít tudy. Mám jen takovouhle mapu. Už jsem tady zhruba, za tím Březovým hájem. Už jsem šel asi dva kráky. Někde před... Dívej, ale tady pode mnou je úplně nějaký údolí brutální. Tady je nějaký potok, jo. Tady to je hustý, na dobrý vodě. Budějc. Už se blížím, podle mě. Slyším nějaký hlasy. Značka. Jo, to je fakt dobrý teda tady na koncert. Tamhle. Tak. Někdo potřebuje třeba má tichý hlas. Zdár. Čau. Počkejte, já to tady dokumentuju manželce. To je super. To ocení, že tady není. Právě. My už to máme, takže aspoň... aspoň... Šimanský Nízner a po nich severní nástupiště. Tak jo, děkuju moc, že jste přišli.
jsem já. Uprostřed tlo, když hledím dálavá, mlha mi zakrývá, debři tva roztíná, slunce od temno. A naď dál mi dál plout, neb to jsem já. Jsem já uprostřed tlo, když hledím dálavá, mlha mi zakrývá, debři tva roztíná, slunce.